Ne, on. Jo, takhle. Dvakrát dva prostě. Yeah. Rekord. No, ty kreativy, já mám radši zapný i ty kreativy. Já moc nejsem kreativní. No, já nevím, jestli, ale asi to nebude potřeba. Radši si to jako můžete klidně zapnout, i ten creative. Kámo, ten chudák Alkami, ale vždycky seriózně začne odpovídat nějakou píčovinu, co já řeknu, mě jeho líto úplně. Ach jo, to je vždycky, fakt po každý. Nech toho už, on je prostě hodnej, já se cítím úplně blbě, já vždycky řeknu totální hovno a on mi to začne vysvětlovat, tak jo.